Jo, teoreticky ano, když se kouknu na mapu. No, tady je taky nová, ne? Moc, dobrá nebo taková. Dobrá. Sice je moje třepy, ale značku F. Mně to nejde to stěnu. To zblbý místo. Ale já hlavně nevystoupím, rozumíš? Jak se to jo, počkej, tak já se zkusím dopředu. No dopředu radši, no zkus, no, ale... Nabízí to možnost? Ne. Vůbec, jo. Jaj. Tak vytáhni, prosím tě, jedno to kolo třeba přední nebo nějaký. Co nejvíc, prosím tě, ať se to přestane třepat. No, dobré, dobré, to už je lepší. Ještě přední nějaký, prosím. Kola. Super. Žiješ? Jo. Tak prosím tě, ty kola nasaď. Jo, jo. Kola. Já jsem stále. Jo. Já taky. Rozumíš, tak jestli jsme tohle všechno přežili, tak už se nám nemůže stát. Akorát se dostat na ty silnici jak člověk, no ty vole, chama. Tak takhle, tam je potok, tak nahoru jedině, že? No. Má je na zpátečku. Když je doprava, ne? To je tady. To nahoru je tam. Nemusíš, že jsi chtěl na tu cestu. Ne? Jo, ale jak? No, tady to vezmíš víc zprava. Víc zprava, tam máš místa dost. Jo. Kolem toho stromu. Jeď rovně normálně po té pěšince. Tak, má je tady před sebou doleva, nebo vidíš před sebou doprava, tak, doprava, tak. Jak to, že ne? No, nevím, prostě.
tak pardon. Jo, vem to, no. Tady by to mělo jít. Jo, ten tady je. Pavlovo.